12 milionů obyvatel naší republiky pracuje v průmyslu a v živnostech 32%. V zemědělství 28%. Na těžbě nerostů pouze 2,8%. Zbývajících 37,2% obyvatelstva se výroby přímo neúčastní. Počet obyvatel nelze libovolně zvýšit. Nedostatku pracovních sil v určitých výrobních odvětvích je tedy nutno čelit převedením pracovníků z neproduktivní povolání do výroby, anebo tím, že tutéž práci stejně dobře vykoná menší počet lidí. V třídírně otovických skváren bylo dříve zaměstnáno 21 žen. Dnes tu pracuje jenom 15 žen a přitom zabalí dvojnásobné množství lahviček. Také v ostatních odděleních otvovických skváren pracují podle protiplánu. Zvýšili výrobu lahviček ze 2200 na 12 000 za 8 hodin. Dříve vyráběli jednu, nejvýše dvě lahvičky na jedno. Tento stroj umožní výrobu 4 lahviček na jedno. Zavedením tohoto transportního zařízení uvolnili 21 dělníků pro jiná výrobní odvětví. Kapitalistická racionalizace znamenala vždy zlepšení výroby na úkor dělnictva. Dnes podávají návrhy na zlepšení a zjednodušení výroby dělníci sami. Vědí, že svými zlepšovacími návrhy pomáhají sobě a celému národu ke zvýšení životní úrovně.